Sluchátka patří k podceňovaným příslušenstvím, přestože když si vyberete nekvalitní, nejenom že můžou mít špatný zvuk, ale hlavně můžou zautočit brutální silou na vaše uši. Pokud právě tomu chcete zabránit, myslím, že vám dopravdy přijde vhod moje recenze dvouherních sluchátek od společnosti Defender. Konkrétně se jedná o modely Warhead HNG 130 a 150, které jsou se svou cenou 300 a 400 korun opravdu lákavou nabídkou. Ale jaké jsou ve skutečnosti? Začneme nižším modelem, který je mnohem tvrdší. Tady k vašim uším přilehne těsněji, což znamená lepší odhlučení okolí i zlepšení kvality zvuku. Tahle je už sama o sobě na vysoké úrovni. Tyto sluchátka totiž umí zahrát kvalitní basy, no neskončili jen u nich a i další tóny umí proklesit hezky. Popravdě, i přeco, že jsou to herní sluchátka, se mi s nimi dobře poslouchala i hudba. Další skvělou věcí je odnímatelný mikrofon, který můžete zapojit bohužel jen na jednu stranu, no přesto se ho můžete zbavit a za to dávám palec nahoru. Stejně tak se mi líbí, že je celý z gumy, takže si ho můžete doopravdy nasměrovat tam, kam potřebujete. Ne nahoru a dolů. No a zvukově je na tom tak, jak mě teď slyšíte. Pro pohodlnější používání je na vrchní straně polstrovaná část, takže sluchátka můžete více utáhnout a stejně vás netlačí do hlavy, ale věc, která se mi líbí dočista nejvíce, je nemotavý kabel. Ten jsem zatím na jiných nahlavních hlavních sluchátkách neviděl a jsem rád, že konečně někoho napadlo dát ho i na ně. Na tomto kabelu najdete ovládací část, kde můžete změnit hlasitost nebo vypnout a zapnout mikrofon. A co se týče designu a použitých materiálů, nejsou na tom sluchátka nejlíp, ale zase když se podíváte na cenu a kvalitu zvuku, myslím, že vám to může být i jedno. Stejně je většinu času máte na hlavě. Tím ale přicházím k největšímu problému. Mám velké uši. Nebo to není přímo ten problém, ale způsobuje to tu věc, že po hodině hraní mi ty uši začaly bolet. To je bohužel daň za tuho sluchátek, no můžu vás ubezpečit, že většina normální populace by takový problém mít neměla, protože všichni ostatní s menšíma ušima si nestěžovali. Tím se dostáváme k dražším 150, které k celý v úplně jiné oblasti. Nemají totiž tak dobrý zvuk, popravdě se k poslouchání hudby nehodí vůbec, protože hlubší tóny moc neumí a naopak spíš vyzvihují výšky. No když jsem začal s někým volat, byl jsem rád, že je sluchátka vyzvují, protože spíše než kanony jsem slyšel člověka, s kterým jsem mluvil. Nevím sice, jestli to byl účel, ale rozhodně to funguje. Mikrofon mají pevně přidělaný a i přestože není celý gumový, na konci je ohebný a tak si ho alespoň částečně můžete nasměrovat blíže k puse, no a jeho zvuk právě teď slyšíte. Kabel už je bohužel motavý, no stále z částí pro nastavování hlasitosti a zapínání mikrofonu a pohodlnosti jsou na tom doopravdy hodně dobře. Jsou totiž lehčí a mají daleko více ohebných částí, takže vám neuši padnou dokonale a i po několika hodinách o nich skoro nevím. Jak na náušní části, tak na vrchu najdete materiál, který se velmi podobá kůži, a kvalita zpracování je sama v sobě lepší než u 130 a, abych řekl pravdu, přinom je hezčí. No a nakonec jako vždy tyto dva modely rozdělím. 130 jsou spíše pro někoho, kdo rád poslouchá hudbu, nebo si rád dobře pořádné otřesy při střelbě, zatímco 150 jsou hezčí, pohodlnější a více pro volání uspůsobená verze. No obě dvě sluchátka jsou opravdu hodně dobrá, zvláště když přihlédnete k scéně, takže se vás ptám, které z nich se vám líbila více. Napište mi to dolů do komentářů, pokud se vám video líbilo, klidně na tlačítko like nebo odběru kanálu. No a zase u nějakého jiného videa. Čau čau.